Záchytné parkoviště u vlakového a autobusového nádraží v Tišnově už slouží motoristům. Má snížit deficit dlouhodobých parkovacích míst v této lokalitě. Se stavbou nových parkovacích míst se začalo na jaře letošního roku, kdy si plochu vedle supermarketu převzal zhotovitel. Parkoviště bylo otevřeno přestřižením pásky ve středu 2. prosince. Já jsem rád, že jsme zase dokázali zlepšit kousek Tišnova a udělat ho hezčí, funkční. Záchytné parkoviště typu Park and Ride neboli zaparkuj a jeď hromadnou dopravou čítá 105 stání, z toho 6 je vyhrazeno pro vozidla převážející osoby tělesně postižené. Součástí zakázky byla též 4 šikmá parkovací místa v režimu Kiss and Ride před nádražní budovou a dále stojany pro 28 jízdních kol. Cena byla řádově nějak kolem 14 milionů s tím, že velkou část jsme dostali z dotace v rámci aglomerace brněnské, protože také to bude sloužit pro parkování lidí, kteří pojedou vlakem do Brna a tím ulehčí Brnu. Nová parkovací místa byla provedena tak, aby dláždění umožňovalo co největší vsakování dešťových vod. Vysázeny byly stromy i zeleň a nechybí ani systémy detekce obsazenosti parkoviště.